Ahoj, jmenuji se Ondra a tohle video bude o tom, jak jsem jel se Zuzkou a Markétou balkánský road trip. Za 12 dní jsme procestovali 11 zemí, ujeli 4000 km a užili si moře, hory, města i malé vesničky. No a tohle už je Srbsko, konkrétně Nížské Tržiště. U jezera Vlasina jsme spali a jediný problém byl, že... Tousty došly. Zase takový problém tohle nebyl, protože jsme se najedli v místní pekárně, natankovali benzín do auta a vyrazili do Bulharska. V něm jsme chtěli navštívit městečko Melník a ochutnat proslulý melnický merlot. Slečno Markéto, řekněte nám, jak se vám zatím líbí na dovolené. Dobře, už umím jedno bulharské slovíčko. Lagonária. Jo, ale mi se líbí všecko. Mně se líbí, že zítra nemusím do práce. Dobrý den, tam. Jak to dneska šlo? V Melníku jsme přespali u jednoho rusko-bulharského páru a ráno se vypravili navštívit Rozhenský monastýr. V něm bylo zakázaný dokumentovat, takže jediný, co vám můžeme ukázat, je přilehlý kostelík Konstantina a Metoděje. Hurá do Řecka! Poslední bulharská benzínka, trochu toho šklebení a pomaličku, ale jistě jsme v Řecku. Na tomhle místě už si říkáme, jestli za tím Brdkem bude moře nebo ne. Každopádně jedeme do Soluně. Auto zaparkujeme u přístavu a po nábřeží vyrážíme k Bílé věži, což je nepřehlednutelná památka z dob staré Soluně. Sluníčko a moře nám dalo tolik šťávy, že jsme se rozhodli vylézt až na zeď. Na zeď nad Soluní. A takovýhle tam byl výhled. Po skvělým obědě na zdi scházíme pěkně pomalu dolů do přístavu. Odtamtud bychom rádi vyrazili pod Olymp a našli si tam kemp. Vidíte ten kopeček vpravo? Tak to je Olymp a na téhle pláži by se dalo pár dní spočinout. Jelikož jsme chtěli vidět trochu víc z Řecka a navíc ušetřit za dálniční poplatky, rozhodli jsme se jet napříč Řeckem k jezeru Polyphytos. Já iba snížu stresovou situaci. No, Řek se snaží z kopce, jak přestanou brzdí, tak Zánka bude a já budu budeme brzdit tady očima. Skala? Ježiš, to smrdí. No. Ale jako hodně. Jedeš hodně přes spojku? Ty vadí, jak to kusek nám kouří z motoru. Pod brzd. To jsme my. No, to jsou naše brzdy. To si přesně natočíme. Pálí se nám brzdy. A to teda prostě. To je tak, když jedete terénem 30 km pořád z kopce. A teď jsme vážení a měli k prdeli. Brzdy chladly asi hodinu a potom jsme je stejně pořád kontrolovali, protože jsme měli strach, aby nezačali znovu hořet. Kontrolu provádíme těmito 3 prsty, je to takzvaná kontrola poklepem. Ne? Dobré, trošku se nám to zažívá, ale na to, že tím brzdíme poslední kilometr, je to dobrý. Jo, předek. Udržím ruku, jo, čili v pořádku a můžeme pokračovat ve směru jízdy. Tenhle řecký Dakar měl cíl tamhle v tom městečku. Jmenuje se Velvendos a sice jsme si k němu museli ještě zajet, ale už to nebylo tak hrozný a nakonec jsme se dočkali i asfaltu. Jedním střihem se ocitáme v městečku Struga u Ohorických jezer. A pokud byste se divili, proč je v Makedonii tolik albánských vlajek, tak vězte, že každý 4. Makedonec je ve skutečnosti Albánec.
Mavrovské jezero se nachází na severozápadě Makedonie a má tam být krásný zatopený kostel. No, úplně zatopený nebyl, ale aspoň jsme se mohli podívat dovnitř. Ještě předtím, než opustíme Mavrovo, nakoupíme pořádný zásoby, protože jedeme do základního tábora pod horu Velký Koráb. Po hodině strastiplné cesty přijíždíme k sídlu hraniční policie. Konverzaci s hraničníky otevíráme moravským aperitivem a chvilku po rozednění vyrážíme na nejvyšší horu Makedonie a Albánie. Běžný výstup z makedonské strany zabere okolo 8 hodin. Schválně, jestli si tipnete, za jak dlouho jsme to dali my. Bylo to asi poprvé, co jsme lezli na nějakou horu, o které jsme ani nevěděli, jak vypadá. A tahle to nebyla. Prejdem do mraku, takže byť to možná na kameře nevypadá, je to docela do kopca. Poslední kroky a jsem tu. Golem Koráb 2764. Ty vole. Po týdenní válce u moře a jezerech je tohle docela prda. Wow. Nahoře jsme si dáchli a kochali se okolím. Taky jsme fotili, jedli mysli tyčinky a hlavně si užívali ty výhledy do údolí. No a pak už byl čas jít pomale dolů. Česká štafeta ve složení Bábková Soldán si právě předává štafetovou kameru. Pokud nechcete, aby vás další týden bolely nohy, doporučuji nezbíhat Koráb. Pokud ale aspoň kousky z Korábu seběhnete, budete za 6,5 hodiny zase zpátky u auta. Přejeli jsme do Albánie a zkusili v městečku Kavaj koupit známky. A co se stalo? 10 kilometrů pod městem Dureš jsme našli tenhle kemp. Jmenuje se Paemer a je super. Takže dobrá snídaně. Po necelých 2 dnech opouštíme Paemer a vydáváme se do Dureše. Dureš nebo taky Drač je bývalé hlavní město a dodnes je to největší albánský přístav. Před odjezdem z Albánie se ještě nechávám ostříhat, abych do Černé Hory přijel jako největší fešák. V černohorským Sutomore je sice ubytovaný brácha našeho kamaráda, ale my to přejedeme a bydlíme u městečka Petrovac. Opouštíme vlny i pivo za 2 eura a rázem se ocitáme u bosenského Mostaru. Je to vlastně taková zlatá klícka Bosny a Hercegoviny. Je tam most a spousta turistů, ale pokud vyrazíte hodně brzo ráno, určitě si to užijete tak jako my. Voilà, a tohle už je Sarajevo. Rozstřílený baráky, tržiště Baščaršija a taky chátrající olympijský stadiony. Je dobrý si dát někde pivko a být trochu v klidu, třeba u vodní dýmky. Celý tenhle balkánský roadtrip utekl jako voda a vůbec se do tohohle videa nevešly všechny zážitky, které jsme zažili. Ale jestli chcete víc, tak jděte příště s náma.